tutto da sediate. Urmama biglietto età interno. Buongiorno. Jarko, šup, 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 šup. Pes, koukat, koukat. Říkala si, že ty pošty seženeš minulej týden. Máš nákladák? Nemáš, no. Když nejsou fošny, na co nákladák? Tamhle, otas je tuž, panečku. Ty si postavili vilu jak hrad. Ha. Za 2 roky a my se tady mordujeme už 5 let s touhle pastouškou. Když nemají děti, to se jim dostaví. A máš fošny, nemáš? Tak je to se vším. To, kdybys tu matiku chtěla vysvětlit, tak já bych ti to fakt vysvětlil. Fakt? No. No, Kabíček, ty seš jednička. Tak v kolika kde? No, tak jak se ti to hodí, tak třeba ve čtvrtek. Příčinou 30leté války byly hospodářské, náboženské a politické rozpory mezi evropskými feudálními státy. Hráční společenské síly představoval katolický, habsburský... Au! Cože? Absolutismus. Na toho instalatéra si pochopitelně zapomněl, že jo? Sporák umím vyčistit sám. Jo, to já vím. Jenomže kdy, víš? A se sklenářem to bude zrovna tak. Nebude. Máš to červené, já mám modré. To není pravda. Mám to napsaný. Organizuju, organizuju. A ještě předpověď počasí na dnešek, čtvrtek 17. května. Celý den potrvá jasné a slunné počasí. Den teploty v Čechách a na Moravě 25 až 27 stupňů.